Auta jsou pevnou součástí našich životů, stejně jako českého průmyslu. K věhlasu tradiční automobilové značky se v posledních letech přidává i mezinárodní úspěch společnosti Matrix. Svět dobývají služby a produkty divize Automotive. Tak začali jsme, dneska by se řeklo, totálně jako startup v roce 1992, bylo to na podzim v listopadu, kdy jsem dostal důvěru v tom, že jsme rozjížděli tady divizi Automotive z totální nuly. Já jako rozjelý němčinář jsem dostal anglický katalog vzduchového brusného nářadí a vyrazil k zákazníkům s tátovou 120 a zlatými stránkami pod paží. Dnes nelze prodávat nářadí přes e-shopy nebo katalogy. Naši zákazníci nám dávají důvěru proto, že jsme schopni nabídnout komplexní celostní řešení technického problému v oblasti broušení a lepení. Na tom je postaven náš celý biznis. Téměř 30-leté historii divize byly tři významné milníky. První bylo moje setkání s panem Burianem, druhé to, že nás napadlo spojit brusku s brusným systémem a tím vytvořit komplexní řešení. Základním naším úspěchem bylo to, že jsme přesvědčili i takového zákazníka, jako je Škoda Auto, která nám dala důvěru pro řešení kompletních svých brusných technologií. Dalším milníkem bylo spojení lepicích systémů a vlastního vytlačovacího zařízení. V posledních letech nestačí zákazníkovi dodat jenom zboží a připravit mu technologii buď to v oblasti broušení nebo lepení. Chce po nás víc, chce po nás vývoj, který jsme schopni mu nabídnout pouze za předpokladu, že ten vývoj budeme dělat tady a nesoustředit se pouze na naše dodavatele. Proto jsme se před 3 lety rozhodli vstoupit investičně do této iniciativy a otevřeli jsme technologické centrum a laboratoř lepení. My musíme přinášet komplexní servis a hlavně budovat vztah dlouhodobý s tím zákazníkem, protože trvale udržitelný růst je nejen v našich obratech, ale i v budování našeho kolektivu. To je důvodem, že za 29 let máme úspěch. Matrix Automotive je dobrý kolektiv. Mé jméno je Milan Holý, pracuji pro Matrix 14 let, zastávám tady pozici vedoucího obchodní skupiny pro lepící systémy. Můj pracovní den je složen z několika částí, ale ta hlavní činnost je servis o stávající zákazníky a vyhledávání nových partnerů. Znalosti, které musím aplikovat ve svém oboru, jsou technické myšlení, nápaditost, flexibilita a především umění vycházet s lidmi. Teď se nacházíme v laboratoři, která nám pomáhá v osvědčení a v rozvoji lepících aplikací. Ověřujeme si tu spoustu myšlenek. Pokud bych měl vybrat nejzajímavější věc, tak je to určitě ten koncept té laboratoře. Protože nejsme pouze laboratoři, ale máme tady skutečně věci, které se nechají aplikovat u zákazníků a v podstatě simulujete tady částečně výrobu. Nejvíce mě baví to, když můžu zákazníkům pomoci, když vyřešíme nějaký problém, s kterým oni si lámou hlavu. To znamená, nejvíce mě baví pomáhat. Jmenuji se René Hübner, ve firmě Matrix pracuji více než 20 let. Na starosti mám kolegy, které mají na starosti broušení. Právě teď se nacházíme v Techcentru. Tato místnost je zajímavá, že tu máme mobilní odsávací stůl, který jsme schopni k zákazníkovi odvést a ukázat mu, že při broušení se dá odsávat veškerý prach z prostředí. Dílna funguje tím způsobem, že si sem pozveme zákazníka, který si sebou vezme nějaké svoje materiály, s kterým potřebuje obrousit, nalakovat, vyleštit. Uděláte tady takovou tu kostku, ten muster toho, co tomu zákazníkovi nabídnete, a potom tu kostku, to základní řešení, on si odváží k sobě a zkouší si to ve výrobě na nějakých větších sériích, větších kusech. Prostě udělat pro mě nějaký nejkratší, nejrychlejší a nejlevnější řešení, řeknu i s relativně drahými materiály. Málo kdy se stane, že bychom nějaké řešení našli. Tak si myslím, že ti zákazníci jsou s námi spokojení, protože jinak by takovou dlouhou dobu s námi nebyli. Pár čísel nakonec. Matrix Automotive expeduje denně 40 000 kusů brusiv a 4 000 kg lepidel. Je partnerem více než 600 malých i velkých firm. Partnerem spolehlivým, inovativním a vstřícným.